čus, vítejte u dnešního dalšího videa a dneska je to takto nebo to. Mám tady napsané věci na lístečku a teď to budu číst. Tužka nebo péro? No, obojí se docela hodí, ale častěji používám to péro. Dále, kapesník nebo útěrky? No, samozřejmě, že kapesník je spíš lepší do školy nebo na nějaké výlety a útěrky zase spíš jako doma. Ne jako, že bych smrkal do kuchyňské útěrky na nádobí, to zase ne, ale do těchto útěrek. Ale televize nebo počítač? No, jako na televizi jsou dobré programy, i když si to můžu pustit i na počítači, ale televize prostě, no jako je to docela lepší. Jsou tam různé písničky a tak podobně a tak dále. Další fakt, rap nebo rock? No rozhodně něco mezi. Já rock ani tak jako moc nemusím, spíš ten rap, no tak nějak středně. Dobré, jdeme dál. Tady je klávesnice nebo myš. No, tak samozřejmě, že obojí potřebujeme a když už, tak kdybych neměl myš, tak bych samozřejmě používal klávesnici, protože tady je i ten touchpad tady na počítači, takže by to docela šlo. A další, Twitter nebo Facebook. Já Twitter nepoužívám, já chodím pouze na Facebook, takže vám dám svůj facebookový profil do popisku videa. A dále, co to tady je? BMW nebo Audi? No, jako první auto měli moji rodiče BMW, ve kterém jsem jezdil docela rád, ono se pak ale porouchalo a nešlo nějak spravit nebo něco takového. A potom jsme měli BMW Bavoráka, myslím, že byl vyrobený 2008, ale potom měl nějaké problémy s kapalinama a naplnění do nádrže. Dále, onlineovky nebo stažené hry. No jako, já si spíš zahraju asi ty onlineovky, protože stažené hry to se dlouho stahuje, takže, no teda u některých jako. Moje oblíbenější stahovaná hra je Mountain Blade, což je velmi dobrá hra, ale jinak mám jako radši onlineovky a tak podobně. Práce na počítači nebo práce se dřevem a s kovem. No, tak jako rozhodně mám radši práci na počítači, rozumím tomu víc, než práci na dřevě, ale jako nebojím se ani toho udělat to, protože to je v pohodě, proto máme asi ve škole pracovku teda, že? A teďka jdeme na další fakt. Bayern Mnichov nebo Barcelona? V Barceloně je zase Messi, ale Bayern Mnichov je hodně dobrý fotbalový klub, takže asi Bayern. Další, fotbal nebo hokej. No, tak já rozhodně asi hokej, protože hokej je, prostě se mi více líbí. Jsou tam podle mě lepší hráči než různí ve fotbale. Neřekl bych jako, že fotbaloví hráči jsou hrozní, ale že někteří jako no prostě hokej se mi líbí víc. Hlavně moji oblíbení hráči Malkin, Ovečky, na ti čeští reprezentanti. A jdeme na další fakt, takže další fakt. Holka nebo kluk? No tak samozřejmě holka, homosexuál nejsem, i když rád piju espresso s citronem. Nepiju, ale piju cappuccino. A to, no tak to je k tomu všechno. Jdeme dál. No a vlastně, tak to už je všechno, takže já se s vámi loučím. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa, pokud tedy neskončím s natáčením, což je malá pravděpodobnost. Já si jdu podat za svým cílem. Takže se s vámi tedy loučím a tohle to bude konec dnešního videa. Čus!